Já vám musím říct, co mi teď udělalo strašnou radost. Mě trošku blow uplo jedno video tady na YouTube jako YouTube Shorts. Postuju jsem vlastně úplně to stejný, co vždycky na TikTok. A tohleto se dostalo mezi jako zahraniční lidi, takže jsou tam spíš jako komentáře jako anglický, ne český. Ale je jich strašně moc a já to teď otevřela a najednou prostě tam jako 39 komentářů a počet odběratelů prostě jako je třeba o 50 víc, jako za 2 noci, 2 dny. A jako já jsem měla, jako kecala bych, nepamatuju si to přesně, tak 380 odběratelů, 390, že jsem se jako těšila, že za chvilku to bude 400 a teď to otevřu a je to 441 a já, co? Jako, nevím, úplně mě to prostě potěšilo, úplně mi to udělalo radost. Jdu odpovídat na ty komentáře, ale je to prostě úplně jako hrozně mi to zlepšilo náladu. Update, už jsem si přečetla ty komentáře, na nějaký jsem odpověděla. A to je tak hezký prostě, co tam ty lidi píšou, to není prostě jenom jako wow, prostě je krásný, ale jako některé ty komentáře, to jsem byla úplně jako prostě to je tak hezký, prostě to vás tak podpoří, to je něco, co prostě fakt potřebuju slyšet, že ten můj sen jako není prostě nesplnitelný a že prostě to má jako smysl a že prostě se to fakt líbí, to, co dělám a mě to úplně jako úplně mi to zlepšilo náladu, takže fakt věnujte se prostě tomu, čemu chcete, dejte to, co vás naplňuje, prostě fakt jako to třeba chvilku potrvá, ale pak se dostane mezi ty správné lidi a nejvíc mě na tom udivuje, že to nebylo vůbec žádný strašně propracovaný, super sestříhaný video, bylo to úplně nejvíc obyčejná věc, kterou jsem mohla vydat. A fakt jsem si jakoby říkala, že se mi to ani jako vydávat nechce, že to nebude mít vůbec žádný dosahy. Ale spíš jsem ho jako vydala, protože už jsem dlouho nic nevydala, takže jsem byla jako, tak jo, tak ho prostě vydám, ať prostě mám nějaký content. A prostě ono to takhle blow upne a prostě to jenom ukazuje to, že třeba fakt jako to, co se nelíbí vám, se může jako líbit ostatním a prostě i když třeba nejste s něčím jako 100% spokojený, protože prostě my máme na sebe vždycky úplně největší nároky. A vy si řeknete jako ty není to prostě vůbec dobrý, ale přitom to je fakt dobrý. A prostě lidem se to třeba líbí a jako nevím, prostě fakt mi to udělalo radost. Ale říkám to spíš, abych jako tady podpořila zase další lidi, kteří prostě potřebují nějakou motivaci třeba začít se něčemu věnovat a tak, takže ten samý den, akorát večer a já, když jsem tohle ráno nahrávala, tak jsem měla asi 440 odběratelů. A říkala jsem o tom, že to video trošku jako blow up, bylo tam spousta komentářů. Tak prosím vás, je 9 večer. Těch komentářů tam za celý ten den přibylo mnohem víc. A víte, kolik mám teď odběratelů? Reálně to bylo fakt vtip. Já jsem se koukala někdy na večer, prostě v 5:30 a bylo tam 509 odběratelů a já... Cože? Prostě to je hustý. Úplně jsem z toho byla nadšená. Ale potřebovala jsem někam odejít, tak jsem odjela a koukala jsem se na to fakt třeba jako za 3/4 hodiny. Teď už to je 550 odběratelů. A jako...
Já nevím, jestli si jako ten YouTube ze mě dělá prostě srandu, nebo jestli to fakt jako je real, protože mi to prostě nepřijde real jako vůbec. Ty komentáře od těch lidí jsou prostě tak hezký, jako mě to úplně udělalo radost, co tam ty lidi prostě píšou a je to fakt hrozně krásný a pro člověka, který musel nějak sám potom jako získat zase tu motivaci takhle tvořit, protože jsem přesně takový ten člověk, který jako byl, nebo byl jako naučený, nebo byl ovlivněný tím, že prostě umění je jako koníček a že se tomu prostě nemá cenu věnovat, nemá cenu to studovat. Já jsem se k tomu potom jako vrátila, protože to je něco, co pro mě znamená strašně moc a rozhodla jsem se prostě přesně dělat jako to, jak to já cítím prostě, jo, a jakože dělat si to svoje. A přesně tady ty komentáře prostě mě utvrzují v tom, že na to mám a že jsem prostě šikovná a že mi to jde a že to můžu někam dotáhnout. Takže jako to vnímám úplně jako... Je to fakt pro mě hodně důležitý. Věšet ten plakát houby. Nevím, jestli to není moc egoistický, věšet si jako vlastní výtvory u sebe doma, ale nějakou dobu ho tady mít chci. Jinak neptejte se mě, proč to není uprostřed. Mě to úplně štve, ale ten hřebík už tam byl a já to nebudu předělávat, nebo minimálně ne dneska, ale jako... Nevím, jak dlouho se na to zvládnu koukat, protože proč to prostě není uprostřed té stěny? Jako... Proč? Proč bys to dělal? Každopádně. Dneska budeme věšet toto. Doufám, že se to tam vleze, ale mělo by. Měl by to být ten přesný rozměr. Jestli ne, tak budu fakt smutná. Samozřejmě, že je ten plakát větší než ten rám, ale u toho plakátu byly rozměry. A bylo tam, že to pasuje přesně tady do toho rámu, co jsem si koupila, takže už jsem to jako nepřeměřovala a šla jsem na jistotu, ale očividně to jsou nějaký vymyšlený rozměry, protože pochybuju, že jako IKEA změnila rozměry toho rámu, jo. Každopádně, víte co, blbý? Jediný nůžky, který já tady mám, jsou tyhle malý. A jakoby poslední, co teď chci, jako stříhat ten plakát tady těma malejma nůžkama. To pověsit. Mě paní na úřadě, když jsem si zakládala živnost, varovala, že chodí podvodný dopisy do schránek. A tohle už je druhý dopis, který mi přišel. A jde o to, že po vás vlastně chtějí, abyste zaplatili nějaký peníze za zprostředkování té živnosti. Ale sama paní na úřadě mi říkala, že je to podvod a že potom, co se zaplatí ten jednorázový poplatek, který vy zaplatíte přímo tam, tak potom už nic neplatíte. Takže jsem mi tady jenom chtěla říct, že kdybyste si třeba taky zakládali živnost, abyste si na to dali pozor. Já jsem netušila, že mi to přijde jako dvakrát. Teďkon chtějí 4940 korun, ten minulý dopis byl asi 3700. Jako, nevím, pak jsou tady ještě složenky, jo, jako úplně nesmysl.
Takže je 11 večer, já už půjdu spát, ale nějak jsem se tady chvilku čmárala. Vznikly z toho takhle 3 papíry, tak vám to ukážu. Ale jsem přesně teď v takovém jako bloku a je to takový můj art blok, že chci třeba hrozně jako tvořit. Mám úplně náladu si k tomu prostě sednout, ale nejde mi to. A trvá to strašně dlouho. Není to vůbec dobrý, nelíbí se mi to. A nejde to vůbec přirozeně a tak jako plynule. Takže mi asi nezbývá nic jiného, než si dát prostě další pauzu a počkat, až to nějak jako ustane. Tady je první papír, máme tady mravenečníka, nějaký jenom čmáranice. Hlavně mi můžete napsat, jak u vás probíhá prostě, když máte art block, protože si myslím, že u každého to je jako něco jiného. Někdo si myslím, že říkal, že nemá jako vůbec žádný nápady, tak to mně přijde, že nemám. Nebo asi takhle, jo. Já, když mám takhle artblock, tak já jdu prostě do svých poznámek, kde mám nápady, kde si to načmárám do telefonu nebo do skicáku, nebo prostě na sociální sítě, kde mám prostě všude uložený jako inspirace. Takže pro mě není tak jako, že nemusím nic vymýšlet. Vezmu prostě nějaký můj starý nápad. Ale když se ho snažím prostě překreslit, tak se mi to prostě nelíbí a nejde mi to. Takže někde jsem slyšela, že artblock je taková jako, že se jako vyvíjí ten váš styl a že vlastně je to prostě nějaká jako etapa a potom až ten artblock skončí, tak to vaše umění nebo ten váš styl se nějak jako elevatene, prostě, nebo nevím, jak to mám říct, ale prostě, že zase budete jako třeba jinak uvažovat, budete mít jiný nápady, nebo prostě jinou techniku, prostě nějak se vám to třeba trochu jako změní, takže jsem zvědavá. Jako já mám tenhle měsíc stejně zkouškový, takže já se tomu prostě věnovat teďko nemůžu, takže dneska jsem tady tím jako prokrastinovala, jo, takže ono to je vlastně jako je dobře, že mám artblock. Myslím si, že už jste to viděli několikrát, ale i tak jsem se rozhodla, že vám tady teda konečně představím oficiálně ty 4 produkty, které najdete už teďko na mých stránkách. Takhle vypadají ty stránky, kde je najdete. Jsou zatím takový jednoduchý, ale určitě se budou časem zaplňovat, takže to určitě sledujte. Jsou to teda zatím takhle 4 printy, který si můžete zarámovat, vystavit doma, nalepit na stěnu, prostě cokoliv. Tady tyhle ty 3 jsou natisknutý na hladkým matným papíru, který má gramáž 240 gramů. Tady ta houba je jako jediná natisknutá na papír, který není hladký, ale působí jako akvarelový papír. A tím, že i originál je malovaný akvarelovými barvama na akvarelový papír, tak to vypadá fakt jako originál. A ten papír má gramáž 210 gramů. Všechny mají rozměry 14,8 x 21 cm. A můžete mi napsat, který se vám líbí nejvíc. Určitě toho v budoucnu plánuju mnohem víc, už mám prostě něco vymyšleného, ale nechci to nějak urychlit, chci, aby to šlo všechno prostě postupně, aby nic nebylo odfláklý, takže to bude prostě pomalu. Mám toho v hlavě jako víc i takový produkty, které třeba nejsou tak častý, jako právě tady tyhle, takže uvidíme, co z toho všechno vznikne. Určitě bych chtěla tvořit něco originálního a ne to, co má každý, takže